kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte znaménka plus nebo minus. Podíváme se na první příklad. V umyvadle mám 7 litrů, co udělám z 5 litry, abych tam měl 12 litrů. Samozřejmě 5 litrů tam přileju 7 plus 5 rovná se 12. Podíváme se na další příklad. Mám 13 litrů v belíku. Co udělám s 8 litry, abych v tom k belíku měl 5 litrů? Přidám? No tak to je ještě víc jak 20. Ne, musím odlít 8 litrů. Zkusíme druhý sloupeček. Mám 7 hektolitrů. Co udělám se 6 hektolitry, abych měl 13 hektolitrů? No samozřejmě, že těch 6 velikých sudů přivalím. 7 plus 6 rovná se 13. Mám 13 hektolitrů, co udělám ze 4 hektolitry, abych měl 9 hektolitrů? No, tak to musím přivalit, připustit. Ne, ne, musím ubrat. 13 minus 4 je rovná se 9 hektolitrů. Tak, podívám se do třetího sloupečku a tady to bude trošku náročnější. Takže, když k 9 litrům přidám 4 litry, kolik mám? Takže mám 13 litrů, ano, správně, a mohu se nějak dostat na 5 litrů, ano, když těch 8 litrů uberu. Tak, zkusíme druhý příklad. Když přidám ke 13 litrům 7 litrů, to mám 20 a dostanu se na 9 ne, ne, tak to musím dělat jinak. 13 litrů minus 7 litrů to je 6 litrů. A ano, nyní už s těmi 3 litry dosáhnu na 9 litrů, když je tam přidám. Ten poslední sloupeček ten je trošku náročnější, ale vy to určitě zvládnete.